Čus, ahoj lidi, jak se vede, já jsem Matouš a dneska se spolu podíváme na další velký herní monitor, tentokrát od Asusu a to 43 palcovou bestii. Tak jo, já vím, že tyhle ty monitory jsou spíše moje takové úlety ve větších a větších uhlopříčkách. Začalo to na 55, dneska se dostáváme na 43, ale jak jsem slíbil, udělal jsem 27 od MSIčka a 32 od Gigabyte, což jsou monitory za mě úplně skvělý, ale dneska se podíváme na další šílenost. Je to Asus ROG Strix XG438Q. To je levnější a dostupnější bratr za necelých 32 tisíc korun a potom tady máme Asus ROG Swift PG43UQ DSC, což je dražší bratříček, uhlopříčka je stejná, na to se podíváme potom, a stojí necelých 640 tisíc korun. My jsme tady ve studiu měli pouze ten levnější kousek, oba dva jsou vzhledově víceméně úplně stejný a liší se pouze tím, co zvládají po té technické, po těch specifikacích. Stejný jsou v tom, že to jsou oba dva LCD monitory, mají 4K rozlišení, je to VA panel 16:9 a mají HDR-ko. Ten levnější model má samozřejmě nižší jas při zapnutém HDR-ku, ten dražší má takovýto optimum, co mi se líbí, tuším, že nějakých 1000 nitů a víceméně ve zbytku všech specifikací se liší. Ten levnější model je 120 Hz, když to ten dražší má 104 a 40 Hz. Levnější má odezvu 4 milisekundy, ten dražší milisekundu. A opět ten levnější má pouze FreeSync, ale je G-Sync kompatibilní. A ten dražší má G-Sync přímo. Jak už jsem říkal, my jsme tady ve studiu měli ten levnější, nicméně ještě na chvilku bych se chtěl podívat na ten dražší, protože ten je opatřen technologií DSC, neboli Display Stream Compression. Je to chytrá digitální komprese, dříve jste na vyšší rozlišení a vyšší herce potřebovali ideálně dva kabely, aby to všechno utáhli a přenesli. To už je minulostí, teďka vám stačí jeden jediný kabel a utáhne to 4K 144 Hz ve skvělý obrazové kvalitě a nemusíte vůbec nic řešit. Proto si myslím, že je taky o dost dražší, ten dražší model, nicméně ten základní model naprosto stačil a byla to naprostá paráda. Jak už jsem říkal, asi jsem ujetej na velký uhlopříčky, mám rád, když je na co se koukat, že jo? A 43 palců jsem zjistil, že je naprostá ideálka. Já mám teďka doma 49 palců od Asusu, což je víceméně jako dva 27 palcový monitory vedle sebe. Pracuje se mi na tom úchvatně skvěle, je to boží, ale osobně, kdybych měl peníze a mohl bych si vybrat jakýkoliv monitor, tak kromě toho, že bych asi sáhl po BFGD, po těch 55-75 palcových monitorech s G-Syncem a Nvidia Shieldem a podobně, tak bych asi sáhl po něčem podobném, jako je tady Asus 43, protože to je monitor, který se vám ještě pořád vejde na stůl a můžete u něj dělat. Víceméně okolo toho půl metru stačí, když jste od něho vzdálený a je to v pohodě, řekl bych. Když jsem u toho seděl blízko, tak mě z toho i trošičku bolela hlava, takže už je to asi trošku moc, ale pokud máte stůl aspoň 80-100 cm a posadíte ho dozadu nebo si ho dáte na stěnu, tak je to naprostá senzace. A to 4K rozlišení na takovýhle uhlopříčce dává naprostý smysl. Je to super na práci, na content creation a hlavně na hraní. Neříkám, že bych nechtěl 144 Hz, ale 120 Hz naprosto stačí. Stejně tak ty 4 milisekundy pro nějaký základní až pokročilejší kompetitivní hraní taky stačilo. A byl to vlastně dream come true. Prostě ideální monitor, ideální uhlopříčka, ideální obnovací frekvence, ideální rozlišení. V dnešní době po vydání 3070, 80 a 90, kdy ten grafický výkon už není tak drahý a zároveň je neuvěřitelně výkonný, tak si myslím, že 4K už dává absolutní smysl a v téhletý uhlopříčce to byla naprostá bomba. Já jsem začínal na 24, ta byla málo, 27 zase málo. Zkrátka, přestoupil jsem potom na 32, což byla podle mě ideální uhlopříčka, než jsem se na to po 5 letech zvykl a teďka bych bral 34. Těch 49, co mám doma, je ideální na práci a na to hraní, ale tohle, pokud chcete 16:9, tak tohle je way to go, tohle je naprostá senzace a jedině bych to doporučil. Ještě nějaký další menší specifikace, máme tady matný povrch, což je pecka, to chcete při takovýhle uhlopříčce, aby se vám neodrážela každá blbost, co máte v bytě. Potom tady máme klasika filtr modrého světla, máme tady flicker free funkci, takže to nebliká, nedráží vám to oči a podobně. A spotřeba této bestie je 48 W, což si myslím, že ujde, je to víc než běžný monitor
ale pokud se nepletu, tak ten asusácký 75-palcový monitor, nebo co to bylo, tak žral snad i 150, 250, nějaký takovýhle šílený čísla, napíšu to tady někam do popisku. Takže, abych to nějak shrnul, tohleto asi není ideální monitor pro většinu z vás, co se na to koukáte, za prvý kvůli ceně, za druhý kvůli tomu, že jste zvyklí pařit spíš na 27 palcích při nějakých 165 Hz, což já naprosto chápu, ale já jakožto člověk, co se živí videem, fotkama a zároveň si rád zahraje, tak si myslím, že tohleto je ideální monitor pro mě a že bude i docela většina, velká spousta z vás, kterým by se takovýhle monitor mohl líbit. A je škoda, že není vystavený někde na showroomu, že byste se ho mohli vyzkoušet, ale za mě naprostá paráda. No a to je ode mě opravdu všechno. Příště se podíváme na nějaký levnější monitory, chystám nějaký 3-4 monitory do 5-8 tisíc, nějaký levnější herní monitory. A zároveň tady hnedka vedle mě je Samsung Odyssey G9, Radovan má doma G7, což jsou nejnovější herní monitory od Samsungu. Nejsou to levný monitory, jsou to nabušený bestie, na ty se spolu podíváme, až konečně dostanu do ruky RTX 3080 nebo 90, abychom to mohli spojit, aby to stálo za to, ale levný monitory chystám, nebojte se. Pokud se vám video líbilo, klikněte na like, odběr, zvoneček, znáte to, nechte někde dole komentář, zeptejte se na cokoliv, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau, čau.